Michale, prosím tě, podáš mi to malé auto, co mi spadlo na zem? No, Františku, ale já nemůžu. A proč ne? Vždyť jsem tě pěkně poprosil. No, ale jak ti to říct, já se nemůžu moc hýbat. Aha, ani takhle? Nebo takhle? A proč ne? No, takhle vůbec ne, Františku, protože mě bolí záda. Aha, no tak to já si pro autíčko doběhnu sám. No, ale dělej rychle, protože za chvilku tady budou děti. Už tady jsou, vrať se. Ahoj, holky, ahoj, kluci. Tak, už jsem tu. Ahoj, kamarádi, musím vám něco říct. Dneska si budeme hrát jenom spolu. Michala totiž bolí záda a nemůže se hýbat. Ale můžu, Františku, podívej se, chodit můžu, točit taky a skákat, no to nevím, taky můžu. Aha, takže se nemůžeš jenom ohýbat, ale hrát si můžeš a to je hlavní, juhu. A Michale, počkej, co se ti vlastně stalo? Tak na to se koukněte. Včera jsem si hrál z kočárky, které jsem vyrobil pro naše holky do kouzelné školky. A jak jsem se k ním pořád nakláněl, začalo mě bolet v zádech. Přesně takhle se to stalo. Jojo, a ráno ses už nehnul, viď? Františku, já jsem ti říkal, že se můžu hýbat, jenom se nemohu předklánět. To bolí. A stejně jsem si s auty nechtěl hrát dneska. Já jsem si chtěl hrát s holčičkami z kočárky na maminky. Juhu, ty jsi chtěl hrát na maminku? Tak to by byla velká legrace, Michale. No já ne, ale holčičky ano, Františku. Aha, a ty bys byl dědeček. Dědečky taky bolí záda. A my ostatní si budeme hrát s autičky. Já mám jiný nápad, Františku. Co, budeš babička? Jaká babička? Už se mě vůbec, Františku, nesměj. Františku? Já budu tatínek a pojedu s kočárkem hezky na procházku. Aha, jenomže tatínky nebolí záda jako tebe, víš? No to možná ne, ale já jsem vymyslel nový světový vynález pro ty, co jsou velcí a chtějí si hrát s kočárky. A ty jsou zase malé a teď je to bolí, když se mají dolů ohnout. Michale, to zní dobře. Jsem s tím vynálezem. No jo, hned jsem zpátky. Říkáš hned? Takhle, jak tě bolí záda, to vypadá, že za hodně dlouho. To by mě zajímalo, jak to chce udělat, aby se k malému kočárku nemusel ohýbat. Takhle, Františku, to je ale vynález. Co? Ano, je zajímavý a hodně legrační. Takhle jde tatínek na procházku a může si hrát s miminkem, ahoj, a krásně ho kolébat. A přitom se skoro nemusí hýbat, to je celý náš Michal. Na zlepšováky je nejlepší. My, co se bude dnes vyrábět? Co? Spíš kdo? Já dneska vyrobím tebe a hlavně tvá očička, jak jsou vykulená, když vidí nějaký můj světový vynález. Cože, ty budeš vyrábět mě? Vyrábět mě z papíru? Přes to jsem na sebe zvědavý. Františku, už tě maluji, tady máš čepičku. Holky, kluci tě namalují tak, jak to cítí oni. Tak, tady uděláme takovýhle oči, tady uděláme pusu. Už si začínám být podobný. Tak a už to bude hotové, ale ne celé, Františku. Ještě nohy. Tak, pravá nožička. Všimni si, že zatím nejsou tvá očička vidět, tvé panenky. Já to teďko takhle ohnu, to je důležité, holky a kluci. Co to bude, Michale? Takhle, tak. A pak se vezme lepidlo a tady se to pomaže a pořádně k sobě slepí. Aha. A nakonec se vystřihnou očička. Já už jsem si to připravil, abych nikoho nezdržoval. Očička jsem vystřihl. Vystřihl jsem si taky takovýhle proužek.
který prostrčím tady, tudy. Mně se líbí, že je to žluté, přesně jako já. Tak, Františku, teď dávej dobrý pozor. Dávám dobrý pozor, protože už se nemohu dočkat, kdy to bude hotové. No, za chviličku, protože teprve teďko máš panenky tam, jak mají být. A teď se dívej, Františku, jak jsi vykulený, když vidíš nějaký můj světový vynález. Je, to se povedlo, Michale, děkuju. Kala už záda nebolí a to je moc dobře. Na začátku to vypadalo, že se ani nehne. A teď podívejte se na něj. Podívejte, to je celý náš Michal. Michale, Michale, co to máš za legrační rukavice? Co mě rušíš, Františku? A to nejsou obyčejné rukavice. Ale? To jsou boxerské. Aha, jsou krásné. A proti komu budeš boxovat? Proti sobě? Proti sobě ne. Já budu bojovat proti soupeři, který je vysoký a stojí u dveří. A já už ho vidím. Michale, a není ten soupeř moc hubený? No jo. Máš pravdu, hubený je? A to bys neměl, Michale, boxovat s někým, kdo je slabší, to se nedělá. No jo, to je taky pravda, ale co teď? Františku, já mám nápad. No na mě se nedívej, nechceš doufám boxovat s někým menším, třeba se mnou. Depak, ještě s někým daleko menším, hned jsem zpátky. Počkej, Michale, co jsi to vymyslel? Někdo menší než jsem já? Kdo to může být? Františku, tady je můj soupeř. A jak budete boxovat? No přeci takhle. Ale to se mi líbí, Michale. To si asi hned vyzkouším. Jenom co vyhraješ. Holky a kluci, mějte se fanfárově. Ahoj! Ahoj!